Víte, že při výběru autosedačky by měly být přítomny i děti? V následujících vteřinách si ukážeme, jak dětem vysvětlit funkčnost a bezpečnost užívání autosedačky a jak zvolit tu správnou. Samozřejmě vím, že v mateřských školách autosedačky nemáte, a proto vám doporučuji poprosit o spolupráci rodiče. Nejprve si s dětmi sedneme do kruhu a povídáme si s nimi o bezpečném cestování v automobilech a o bezpečnosti užívání zádržných pásů a autosedaček. Když jezdíme v autě, v čem musíme sedět? Sedačce nebo na podsedáku. Výborně. Během povídání zjišťujeme od dětí informace, v čem během jízdy sedí. Ptáme se, jestli ví, že musí být celou dobu během jízdy připoutané a co se smí a nesmí při jízdě dělat. Jakmile si sdělíme všechny důležité informace, ukážeme si s dětmi rozdíl v bezpečnosti mezi autosedačkou a podsedákem. Tak, a víte, že když jezdíme na podsedáku, že to je nebezpečný? A upozorníme, že pro předškolní děti je autosedačka mnohem bezpečnější a pohodlnější. No, děti se ještě zapásaní. No, jsi sice připoutaný, ale co kdyby do tebe narazilo auto z boku a takhle to s tebou zahýbalo, tak ten pás, který tady vede, ten jeden, tak by tě vůbec neudržela, ty bys takhle mohl, vidíš, vypadnout. Vybereme dobrovolníka. Ukaž, na kterou bys, do které bys šla se mnou. Který si sám zvolí, v čem by cestoval. A není ti veliká? Zkus se tak zavrtět, je veliká? Ani. Ano, je, výborný. A ukážeme dětem, jak je autosedačka chrání během bočního a zadního nárazu, zatímco podsedák ne. Velký, malý? Malá. Malá. Tak co budem? Zkuste jednu. Tak, tady. Je to dobrý? Jo. Jo? Super. Tak, koho máme dalšího? Tu. Tu, ta je veliká na tebe, není? Ukáž. To je akorát, výborné. Tady takhle, když zmáčknem ten čubík, tak se nám to odepne. Vidíme všichni. Tady to takhle rozpojíme. Poté si mohou sami vyzkoušet připoutat panenku, která symbolizuje mladšího sourozence, do takzvaného vajíčka. Tady je takhle dovnitř, zastrčíme a až to cvakne, tak je to zacvaklý, tak to drží. Na závěr si s dětmi sedneme opět do kroužku, zhrneme si, co jsme se naučili a připomeneme jim, že poutat se musí i na krátké vzdálenosti a že při poutání by měli ještě zkontrolovat vždy jejich rodiče.